Tak jak jsi se proběh? To bylo toto nejkrásnější zatím. Z celého tábora. Že jo? Nejkrásnější. Ano. Já jsem to tušil. Ty jsi zapomněla cvičit úplně. Norsko si tady vezme každý jeden balónek. Ne, že tam spadnete někdo. Nikdo tam nepadáte. A na ten balónek jste opatrně, jo? On je trochu těžký. Raději jak chceš. Počkej, pojď sem. Ale může trochu těžký. Ani proč mě brali v ruce? A ten všichni. Já. Ale
těch 6 minut a můžou se točit. A vylezou, tak vám můžou dovnitř. Vše vylezou. Já jsem chci sednout. Jak to funguje? Musíme do bavlny. Nemusíš, když nechceš, nemusíš. Ale nechodíte do bavlny. Hej, stop už. Tvoj komár. To nebude masa. Ne, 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 ne,